když se dostanete do pozoru takového člověka, který umí hypnotizovat někoho, tak si vás dokáže hypnotizovat tak, že jdete prostě někoho zavraždit, aniž byste tedy jako tu svou vůli třeba jako ovládal, jako jo. Já jako chodím do kostela na mše svatý a ke svatým přijímání, takže to je těm se tady s tím jako překážkou. Vlastně Pán Ježíš dá člověku dar dokonalosti a zjedná vše, oč bude jeho matku, tedy panu Marii, prosit. Tím vlastně si je možný vyprosit i zdraví, že? A to, že nedopustí, aby zemřel náhlou smrtí člověk a že mu dá asi 14 dní před smrtí vědět, aby se na tu smrt dokázal náležitě připravit a že vlastně zbaví duši všech vin i trestů. Jo? To znamená, že člověk přeskočí očistec a že se dostane rovně jako do nebe. Pan doktor Gustav Husák věděl o své smrti dopředu a zavolal si ze Slovenska katolického kněze a řádně se teda vyspovídal a do toho jsme se připravili, že? Já jsem v dětství obdivoval rychlá auta, že jo, ale jak si mi unikaly kvality těch aut, které se prodávaly tady u nás, že jo, a za příznivější ceny než jako auta zahraniční, jo? A když jsem se začal uvědomovat přednosti našich aut, jednak osobních, jednak nákladních, a rozhodl jsem se, že teda budu je ty automobilky zastupovat, tak předváděli Tatru 700, to byl model, který vycházel z Tatry 613, ty vládní limuzíny, že jo, 3,5-litrový motor a dělá teda rychlostí kolem 200 km za hodinu, což jako bohatě stačí, že jo. Myslel jsem si, že naši představitelé vládní, že by měli jezdit v těch českých osobních autech, že jo. Pan inženýr Zeman jezdil v Tatře 613 a že se zmiňoval, že jako by se ty Tatry 700, že by se měly koupit pro celou vládu, jako jo. Když se mi potom podařilo, že na základě mého doporučení se koupila celá vláda inženýra Zemana, no tak pochopitelně u těch, kteří vlastně tady chtějí prodávat německé výrobky a naší výrobu vyloženě jako likvidovat, no tak jsem si vyvolal, prostě jsem si rozhovil proti sobě, jo. On si pan inženýr Zeman neuvědomil, jak to dělal pan doktor Gustav Husák, náš dřívější prezident, že on když někam jako cestoval, tak nechal po železnici hrát prostě dva vlaky, jo. A ve skutečnosti potom, když někam cestoval, tak jel nákladní Tatrovkou, třeba naloženou jako furu písku a pak se všichni divili, kde se tam vzal, jako jo. Já jsem dostal instrukce tady od pány Škesta, že je možný, aby se naší republice vyhnula ta třetí světová válka tak, že tady v naší zemi bude pořádek, aby pán Bůh neměl důvod naší zemi prostě trestat. A aby se teda tady lidé chovali jako lidé, podle mě se tomu dá předejít tím způsobem, že tady budeme mít rozumnou vládu, zavřený hranice, aby se sem nemohlo dovážet to, co se sem dováží, nezničí teda ty chemické zbraně a bakteriologické zbraně, jak to teda pocítí na sobě, že? A snad nejlépe jsou schopni vést naši republiku tímhle tím způsobem pan docent Grebeníček a pan doktor Vojtěch Filip, kteří jsou teda taky věřící v Pána Boha. Ideální by bylo, aby jsme se modlili s manželkou pohromadě. Když dva o něco prosí, tak jako to vyslyšení je jako od Pána Boha větší, než když se vlastně modlí jenom jeden, že? Ona pracuje stejně jako já se snažím pracovat pro pana prezidenta Putina, ona pracuje i pro Interpol taky a bojí se, aby ji někdo se mnou nespojoval, aby ji prostě nezamořovali nohy chemickými satelitama, jakou zamořují mě, víte? A
tak zatím se jako bojí se mnou stýkat a před dvěma lety mi, když jsem měl na vozíku tašku, takovou igelitu už mi dosluhovala, tak ona to věděla, tak mi jsem poslala paní, která mi donesla tašku stejně velkou, ale vypadala jako z levhartí kůže a měla takovou vlastnost, když jsem se jí prostě dotýkal, víte, tak mi připomínala nejenom moji manželku, ale vybovala se mi i Rudé náměstí, chrám Vasila Blaženého, Kreml a kremelský vůdce pan Vladimír Putin a působilo to jako velice, velice příjemně. Jako. Jednoho dne jsem už byl pomalu na odchodu do kostela, no a tak přiběhl ptáček a snažil se vyhopsat nahoru na schod ke dveřím, jako jo. On prostě nelítal, víte. Mával křídílkama, ale nedokázal zlítnout, měl ochrnutý křídílka. Tak mu vysvětlil, že aby neumřel, že potřebuje jako geriavit farmatol ze Švýcarska, ale v koncentraci prostě pro ptáčky, ne ten silnej, který je tady, že. Rozuměl jsem tomu tak, že je zasažený, že není nějakou neuropatickou látkou a že ho zasáhl pan kostelník Šulc, jako, že je to jako jeho zábava. Bylo mi vysvětlení, že tenhle ten ptáček, že má inteligenci na úrovni dospělého člověka a rozum, že má teda na úrovni ptáčka a současně taky jako na úrovni dospělého člověka. No a že pracuje teda pro Interpol a pro vládu Ruské federace a dokonce, že má i jako jsou policejní legitimaci z hodnosti, o který se tady hleskavým policajtům ani nezná, ale že tu má u sebe pan Vladimír Putin. Já jsem byl překvapený, říkal mi, jméně zavud Putin a abych se podle toho k němu choval. A že podle toho, jak se budu chovat k němu, že se budou lidi chovat ke mně. Dávají mi tady prášky nějaký na ty nohy, nějaký antibiotika, to by bylo v pořádku. A dávají mi prášky psychiatrický, což už v pořádku není, protože já si při nich, jsem při nich přivytomělej. Je mi blbě, je to vygumávání prostě paměti, vymývání mozku. A podle představitelů Ruské federace ty prášky, které mi dávali, které mě spaly proti mojí vůli, a ty byly na postupnou a částečnou eutanázii. A to je tady ten problém v tom. Mě jsem teda šouplý, že jsem teda nepohodlý asi v tom taky, že jednak pan farář se rozhodl s panem kostelníkem, že mě prodají od svaté Markety, že mě prodají jako dobytče na porážku a že za mězinka jsou 500 000. To je suma, která se údajně platí za chycení člověka na transplantaci lidských orgánů. Když to chtěl udělat kostelník, tak jsem to teda nahlásil na policii. A když to chtěl udělat ještě i farář, ten současný, tak už jsem to teda nenahlásil. A to jsem udělal chybu. Protože myšlenky nemůžete léčit prostě. Protože myšlenky buď člověk dostává od Pána Boha, anebo je dostává od ďábla. No a jedná se mi taky o to, abych svobodně v souladu se zásadami božích přikázání mohl žít, aby mi v tom nikdo nebránil a abych tak mohl vychovávat taky se svou manželkou do budoucna svoje děti. Aby mi do toho žádný satanista prostě nehůvil. Pan Vladimír Putin teďka už asi v Rusku zpátky bude, víte. A nevím, jestli ptáčka teda vzal sebou do Ruska, nebo jestli ho nechal tady. A doufám teda, že se k ním dostal zpátky.